Jsem velice rád, že naši studenti poté, co se dozvěděli, že jeden z jejich kolegů, student Jan Levinský, umřel při plnění svých pracovních povinností, rozhodli se, že uspořádají na počest tohoto studenta memoriál Jana Levinského. My předpokládáme, že se z toho stane akce dlouhodobá. Všechno zorganizovali studenti za pomoci učitelů a proto jsem velice rád, že se tato akce vydařila. Takováto praktická soutěž, odborně praktická soutěž, samozřejmě vyvolává zájem studentů, motivuje je. Jsou tady například naši uchazeči o studium, mladí studenti ze střední školy, čili chceme i náborovat studenty a rozšířit povědomí o tom, co to vlastně plánování a řízení krizových situací je. Kolik sil vás stálo uspořádání takovéhle akce, jako je tady dneska na Sýtné? Tak stálo nás to hlavně sehnání sponzorů, který se nám podařili sehnat, a pak jakoby sehnat překážky, veškerý vybavení a tak. Takže my jsme oslovili sponzory, oslovili jsme dobrovolní hasiče, oslovili jsme kladenský hasiče a letišní hasiče, který nám vlastně zapůjčili techniku, plus se na tom podílí vlastně záchranná služba a střední škola kladenská, odkud nám půjčili dýchací přístroje a vlastně ještě jeden sbor dobrovolných hasičů. Fakulta nám umožnila udělat to vlastně v budově, v nové budově, která vlastně měsíc po rekonstrukci, takže ty nám vyšli vstříc s ním, podpořili tu akci finančně a vlastně pořádáme to pod záštitou fakulty. Závodníci budou muset roztáhnout 40 metrů hadicového vedení, potom budou muset 2x 20 metrů hadice B smotat na jednoduchý způsob, umístit do boxu, dál tam máme transport závaží, na určitou vzdálenost. Další disciplína je převalení pneumatiky, pak tažení vlastně bezvládného těla, figuríny, vlastně, která simuluje bezvládné tělo, přeskok dvoumetrový bariéry a pak výběh do výškové budovy do 7. patra. Kolik studentů se zúčastnilo dnešní soutěže a z jakých míst? Máme tady 36 studentů momentálně, s tím, že máme pokrytou celou Českou republiku. Nejdále máme tady i studenty ze Zlína, z Baťovy univerzity, ještě tedy z Vysoké školy báňské z Ostravy a spoustu tedy i z Českého vysokého učení technického. Super, Michale. Jaký to bylo? Je to skvělý. Takovýmhle drobným výkonem podpořit něco tak krásně, jak vzpomínky.